takže jsem rád, že jsme se sešli opět dokonce první neděli v Nové noci, což je takové symbolické, nebo máme takové očekávání, co jako říct, nebo nějakou řeč prostě udělat trošku slavnostnější, ale já vás dneska asi nesklamu, nevím, kázání se jmenuje Boží přítomnost a jeho sláva. Boží přítomnost a jeho sláva a jdou ruku v ruce. Bůh je všude přítomný, to je Boží vlastnost a navštěvuje stvoření, co se týká i zvířat a flory, tak, jak chce. Samozřejmě se dotýká i nás. Pak je ovšem také touha z naší strany být v jeho přítomnosti. My musíme toužit o tom, abychom byli tam, kde je Bůh přítomen, kde se vyskytuje prostě, nebo nevyskytuje, kde je přítomen. Můžeme říct, že jsme minulý rok prožili mnoho takových chvíl, ať už v osobní rovině, nebo v naše společenství potažmo zboru. A chtěl bych každého pozbudit, abychom se do nového roku nebáli a vstoupili do něj s nadějí, že Bůh je s námi. Co s nadějí? No s jistotou. Bůh je s námi, on nám to říká v Božím slově na mnoha místech. Nemusí na tom pochybovat. Stačí to přijmout. Je bude s námi navzdory stupňujícímu se tlaku vládce tohoto věku. Já vám jedno sladký tajemství prozradím. Nepřítel, tedy Satan, z nás určitě nemá radost. Ale má z nás radost náš Pán. Nepatříme pod vládle přítele. Naším vládcem se stal Bůh, jediný stvořitel, spasitel a Pán našeho života. Ta posloupnost, který nás stvořil, utkal nás v lůně matky, pak nás spasil na dobrodě tedy a nyní panuje a vládne naši životy. Už v napise kázání můžeme vidět tu souvislost, že na místě, kde je Bůh, je současně i jeho sláva. A jsou různá zjevení Boží slávy. Různá. Dnes bych chtěl mluvit o jednom druhu nebo způsobu zjevení Boží slávy a tím je nějaká přirozená událost nebo úkaz. Prostě se něco děje. Tak se podíváme nejdřív do staré smlouvy. Jsou to příběhy, které určitě znáte všichni. Až třeba na Jitku nevím, nechci to třeba by... Ani... A jo, dobrou. Ale to určitě znám, věří, že všichni. Takže Boží přítomnost, to mám tři body. Takže první bod je Boží přítomnost a jeho sláva ve starém zákoně. Jeden z příkladů, mnohých je tam víc. Po vyvedení Božího lidu z Egypta učinil Bůh na Sinaji smlouvu s Izraelem, to všichni víme, a dal mu tedy Izraeli zákon. Říká se tomu Mojžíšovský zákon. Mojžíš musel přesně podle návodu postavit svatostánek, kde byla Boží přítomnost a Boží sláva. On tam se býval. Takže Exodus 40. kapitola, verš 34 až 35, tam čteme toto. Tu oblak zahalil stan setkávání a příbytek naplnila Hospodinova sláva. Mojžíš nemohl přistoupit ke stanu setkávání, neboť nad ním přebýval oblak a příbytek naplnila Hospodinova sláva. Když tedy Mojžíš dokončil to celé dílo, ten svatostánek, tam byly přesné jako rozměry a tak dále, přišel do svatostánku Bůh. Byl tam přítomný. To se projevilo tak, že Mojžíš nemohl ke stanu přijít. Co mu pravnilo? Teď můžeme víceméně i fabulovat, tedy si vymýšlet trochu, ale každopádně to byla ta Boží přítomnost a zjevení jeho slávy, to je v tom verši napsaný. Není potřeba nad tím pochybovat. Ale jak se to projevilo, teď můžeme jako si vymýšlet trochu, tak mohl zůstat stát bez schopem pohybu, nebo ztratil orientaci v tom oblaku. A nebo mohl také ležet na zemi, sražen Boží přítomností. S tím je největší zkušenost v církvi Boží. Takže on nemohl, no, protože tam byla Boží přítomnost, byla tam Boží sláva. Ve dne byl nad stánkem oblak a v noci nad ním planul oheň. Zase nad přirozené jevy Boží přítomnosti.
Bůh byl ve svatostánku a promluvil k Mojžíšovi, cituji 3. Mojžíšovu, 1. kapitolu, verš 1. Zavolal Hospodin Mojžíše a promluvil k němu ze stanu setkávání. To znamená, tam, kde je Bůh přítomen, tak nám také mluví. A my jsme tady o tom zpívali, tam mluvíš. Ke každému nějak jinak. Každý z nás potřebujeme slyšet něco jiného. A můžeme být vnímaví na vnitřní hlas, kterým k nám Bůh mluví. A to se musíme samozřejmě učit, to nepřijde samo, ale musí tam být ta naše touha. Takže jsou zde tři úkazy, které svědčí o Boží přítomnosti a skrze které byla zjevena Boží sláva. Za prvé, s Mojžíšem se něco dělo. Nemohl dovnitř. Dobře, stačí. Ať můžeme si domýšlet, co chceme. Něco ale se dělo s Mojžíšem. Za druhé, vedle oblak moci oheň. Viditelná zjevení Boží přítomnosti. A pak za třetí, ze stánku promlouval Bůh. Později přišla do Izraele duchovní krize. Bohoslužba ve stánku setkávání byla znevážena Eliho syny. Porušovali bohoslužebný řád a páchali hříchy. Znevážili autoritu Boha v očích lidu. Proto Eliho nástupce, kněz Samuel, obětoval opět na kamenných oltářích. Pozoruhodné na tom je, že i tam se projevovala Boží sláva. Dalo by se očekávat, že ústup od tradice ve svatostánku bude mít vážné následky s tím, že Bůh nebude přítomný na jiném místě a ejhle byl přítomný. Milostivý. Nastala éra tzv. Božišť, kde byly stavěny oltáře a vzýván Hospodin a byly tam přinášeny Hospodinovy oběti. Teď se střih, lid chtěl krále, navzdory odporu Hospodinovým, Hospodina, tak nakonec tedy jmenoval Saule, a Samuel pomazal Saule za prvního izraelského krále. A měl k němu prorockou řeč. Jo? 1. Samuelova 10. kapitola, 2. až 8. verš, já ho trošku zkrátím. Až tam vyjdeš, říká Samuel Saulovi, až tam vyjdeš do města, narazíš na hlouček proroků, sestupujících z posvátného návrší, před nimi harfa, buben, pištěla a citera. Skupina prostě porodců, před něma chválící skupina. No, jdeme dál v Božím slově. V tom se tě zmocní duch Hospodinův a upadneš do prorockého vytržení s nimi a změníš se v jiného muže. Až se u tebe toto znamení dostaví, učiní, co se tvé ruce naskytne, neboť Bůh bude s tebou. Tady jsou tři důležité skutečnosti, které vedou ke čtvrtému požehnání. První skutečnost, hloučku prorockých žáků, Elému, byl přítomen Duch Hospodinův. Toto je Duch Hospodinův, to je Duch Svatý. No. A byla to veselá parta, žádná nuda, žádná tichá meditace a vytržení mysli, jak to bývá u jogínů nebo buddhistů, a taky žádná stimulá pozice do věcích kostelů nebo modlitebe. Jsme byli jednou v jedné církvi, nebudu jmenovat ani místo, když jsme tam seděli, jsme se báli pohnout. Neskutečný. Nevěřil bych, kdyby to nezažil. Jo? Takže takhle. Za druhé, když se Saul k ním připojil, zmocnil se ho Duch Hospodinův. Taky. Proč? No, protože tam byl viditelný projev Boží přítomnosti v té skupině. Tam působil Duch Hospodinův. A on se mezi ně dostal a sedl to na něj, jak se říká, taky, ten Duch Hospodinův. Projevilo se to prorockým vytržením, prostě začal prorokovat. Šlo o vnější viditelný projev té Boží přítomnosti, o které jsem mluvil, uprostřed prorockých žáků, do kterého se dostal sám tím, že tam byl, že byl mezi nimi. Za třetí, následkem této zkušenosti byla nastartovaná proměna v jiného muže. Já se modlím, aby mě Bůh pevnil v jiném muže. Kdybych byl ještě jaksi blíž Bohu a ještě víc nesel jeho charakter, charakter Krista. Ona zkušenost nebyla samoučelná, že by se jako chtěl někdo s pomenutím vyvrnout. No to určitě ne. Být v Boží přítomnosti znamená naplnění Duchem Svatým. Je to i naše osobní zkušenost mnohých z nás a myslím možná i všech. To je úžasné.
Takže být v Boží přítomnosti znamená naplnění Duchem Svatým, který pak proměňuje náš charakter a dělá další věci, které často ani netušíme a my se začínáme měnit. Začínáme se měnit. Nemusíme to vždy zjistit hned, ale přijde to do našeho života jako Boží dar. A nás je život křesťana jaksi zkvalitní, v tom smyslu prožívání vztahu s Bohem, prožívání spasení, které jsme dostali. Tím měla být a má být zjevena Boží sláva. Náš život se stává tedy životem pod vládou Boží, když si začínáme s Bohem rozumět. Rozumět si s Bohem, to je neskutečný. Díky této události měl Saul vědět, že Bůh je s ním. A tam je to čtvrtý zaslíbení, to čtvrtý požehnání. Na co sáhne, to se mu zdaří. Zajímavý. Na co sáhne, to se mu zdaří. Saul, a teď je důležitá věc, Saul z toho nějakou dobu žil, z té zkušenosti, no, kterou prožil. Ale později to prohospodařil. Prohospodařil to, co dostával. A v čem měl pokračovat dál? Znovu se naplňovat Boží přítomností. A on přestal být Božím ctitelem. Přestal respektovat autoritu Boha a přestal Hospodina uctívat. Začal jednat svévolně, bez ohledu na Boží vůli. Ono to ještě nějakou setrvačností běží, to požehnání, ale pak přijde konec. Pak přijde nepožehnání. A Bůh dokonce od něj v jisté chvíli co odstoupil. Za druhé, to je ten druhý bod, Boží přítomnost a jeho sláva v Novém zákoně. Ježíš Kojana ve druhé kapitole nejprve vyhnal směnárníky a kupce z chrámového nádvoří a pak Židům říká, cituji, zbořte tento chrám a ve třech dnech jej postaví. Tu řekli Židé, 46 let byl tento chrám budován a ty jej chceš postavit ve třech dnech. On však mluvil o chrámu svého těla. Jan 2 kapitola 19.21. Židé se domnívali, že mluví o chrámu z kamenu. On však měl na mysli své tělo, svůj život. A přesně tam Bůh umístil svou slávu. Přesně tam Bůh umístil svou slávu do syna člověka. A přesně tam chce umístit Bůh slávu i u tebe. Nejsme o nic míňační, aby v nás přebýval Bůh a zjevoval se skrze nás a v našich životech Boží sláva. Boží duch byl v Ježíši, byl v něm, a projevoval se všude tam, kde se Ježíš pohyboval. Po seslání Ducha Svatého o letnicích se zrodila církev Boží a od této události každý člověk, když se znovu narodí, uvěří, tak se v jeho duchu, v tom lidském duchu, otevře prostor pro přítomnost Ducha Svatého. Je to, Duch Svatý je zde přítomný Bůh na zemi. Je náš učitel a přímluvce. Apoštol Pavel nás vyzývá ve Efeským 3.19, ale plní ducha, tedy svatého, plní ducha. Zpívejte společně žalmy, chvalospěvy a duchovní písně. Zpívejte Pánu, chvalte ho z celého srdce. Takže toto je výzva pro každého z nás, tedy měli bychom být plní ducha, ale plní ducha zpívejte. No. Naplňování se Duchem Svatým u jednotlivých křesťanů je takhle, teď jsem trošku to střihnu zpátky. Biblickou pravdou je, že máme plnost Ducha Svatého ke svému vykoupení a spáse pro věčnost. To je zaslíbení, to je ta ona pověstná pečeť Ducha Svatého ke dní vykoupení Efeským 1.13. Naplňování se Duchem Svatým u jednotlivých křesťanů je něco jiného. Pečeť je pečeť. Jedno to řekl Vládík a to se mi strašně líbí. To je pečeť, to je znamení, že jsme Boží, že patříme Bohu. Ale naplňování se Duchem Svatým je něco jiného. Tam se počítá s naší touhou, s naší aktivitou, být průběžně naplňován Duchem Svatým, nacházet se v Boží přítomnosti, protože my pak žijeme z toho Božího a to Boží z nás jde ven. Jde na naše sousedy, na naše spolupracovníky, na naše spoluobčany, na bratry a na sestry samozřejmě taky. Jak si v tom křesťanstvo 21. století v Evropě stojí, tam řeknu, že blbě. Na rovinu.
řekl bych ještě to neplněj, skutečnost ani zdaleka neodpovídá Božímu očekávání. Bůh touží potom, aby lidé byli nositelé jeho slávy, protože žijí v Boží přítomnosti, to je spolu. Proto v nás musí být přítomný Bůh skrze Ducha Svatého, nebo Duch Svatý jako takový, aby byla skrze naše životy, skrze naše osobnosti zjevena Boží sláva a byla viditelná, byla zjevná lidem okolo nás. Aby každý viděl, že lze žít v úzkém vztahu s Bohem a aby je to začalo lákat. Rozumíte, aby dostali chuť taky si to budout. Může každý. Nemusíme se zmítat ve hříchu, v následcích hříchů, nemusíme se zmítat v nejistotách tohoto věku, tohoto světa, politika, jako Američani, co vás provedli v tom Iránu a tak dále, nechme politiku politikou. Svět je rozkolísaný, nejistý, ale největší ta naše jistota i v této věci samozřejmě. Kdyby ve věřících byla větší plnost Ducha Svatého, tak je svět doslova z hůru nohama. Tomu věřím. John Wesley, pokud tam určitě ví, u koho jde, je známá osobnost, jeden z prvních vůdců metodistického hnutí v 40. letech 18. století, to je 1734 a podobně, řekl jednu velmi krásnou věc. Rozhoř se ohněme nadšení a lidé z celého světa se na tebe přijdou dívat, jak hoříš. Tak ještě jednou. Rozhoř se ohněme nadšení, tedy z Boha, a lidé z celého světa se na tebe přijdou podívat nebo dívat, jak hoříš. Kdysi byl barevné TV, jak říká Zdenda, dokumentární cyklus s názvem Nehasit, čárka hořím. A to byli lidi, kteří něco uměli, něco dokázali, byli nadšení pro tu svoji práci a Nehasit hořím. To si nechte mě dejt, já teď jedu, jdu na plný výkon, jak říká Zdenda. A když mě to hoří, tak sedí s tebou, ne? Já jsem byl dvakrát v životě na velkých charismatických konferencích. Jedna byla v Brně, kde měl přijet Bonke, ale nepřijel, protože byl nemocný a byl tam kolem Daniel. A byl tam jeho spolupracovník, jak mu se jmenuje, já jsem mu zapomněl. A on tam říkal takovou morbidní věc, ale prosím vás, berte to za sáskou, jo. Ten bratr tam říkal, že máme hořet pro Krista. A teď si představte, kdyby opravdu někdo z nás jako na ulici hořel muž. Jo, že by zůstal sedět jako na lavičce tady na pěší zóně a já bych němu jako na něj koukal a řekl, vy hoříte, pane, no, hořím, jo. Prostě to nejde. Rozumíte, ten člověk by samozřejmě se snažil uhasit, začal by běhat a nebo jiné věci. Já myslím, že to je trochu drsný, ale teďka to nás sedlo velice pěkně a já věřím, že i po nás je to určitý takový pozbuzení, aby jsme si uvědomili, že když hoříme, když někdo z nás hoří, tak by jsme ho neměli hasit. Protože my si třeba myslíme, že tak hořet nemá. Ale Bůh ví, jak má člověk hořet. Já teď se nemusí zorientovat těch papírek. Já to jsem nebo zmatený. Ale tak neví, hořet, aby začal hořet, tak nemá si. Tři skutečnosti, jednička, dvojka, jedná se tu povinutím. Trojka, čtyřka, trojka, tady je hořelo, ano, tady se hořelo. Podivu se budání dechy taky, takže to se hodí. Takže vrátíme se k tématu. Naši touhu má být tedy naplňování se Duchem Svatým, no protože se rozhoříme. Tam cituji Efeským 5.18. Nechávejte se naplnit Duchem. Příkladem je nám sám Pán Ježíš. V čem? Jak víme, v Boží slově to několikrát v evangeliích napsáno, jak víme, Ježíš často chodil na místa, kde byl sám, aby se modlil. Komunikovala se svým nebeským Otcem. Boží síla, ta Boží moc z něho vycházela při konání divů a zázraků, při uzdravování nemocných a osvobozování lidí od démonů. To Boží z něho šlo ven. Protože byl v těle, to je důležitý, byl to syn člověka, nebyl v nebi jako Boží syn, ale byl na zemi jako syn člověka, dostával Boží sílu dynamis řecky, nebo tu Boží sílu skrze modlitbu, skrze komunikaci se svým nebeským Otcem. Tam on se jako by plnil tím duchem. Když se Ježíš jednotká nemocná žena ve víře, že bude uzdravená, Lukáš 8. kapitola, tak Ježíš říká, někdo se mě musel dotknout, cítil jsem, jak země vyšla moc. Ta Boží síla z něho vyšla. A ta žena byla uzdravená.
Takže desiny jakoby ubylo v jeho těle a on potřeboval pořád doplňovat a naplňovat se tím, že byl v komunikaci se svým otcem a tam dostával znovu a znovu tu boží sílu. Poslední bod, za třetí, získali jsme ztracenou boží slávu, tak si ji užívejme. My jsme ztratili boží slávu už v ráji. To prostě byl průšvih. Všechno, co Ježíš vykonal, tak vykonal kvůli nám a pro nás. On nám dal mnoho věcí, teda mu říkám výdobytky kříže, tak je nuznej výraz trochu, výdobytky, co nám vydobil na kříži něco a my to necháváme často ležet. Z nějakých nepochopitelných dneska, kvůli nepochopitelných důvodů. Takže všechno, co Ježíš vykonal, vykonal kvůli nám. Také proto to vykonal, abychom slávu, kterou ztratil Adam v ráji, znovu získali, aby jsme v ní žili. Aby byla zjevná ostatním lidem. Židům 2. kapitola 10. Bylo přirozené, že Bůh pro něhož je vše a skrze něhož je vše, přivedl mnoho sílu k slávě. Přivedl mnoho sílu k slávě, jak skrze utrpení učinil dokonalým původce jejich spásy, ten Pán Ježíš. Původce naší spásy je Pán Ježíš, takže skrze oběť Pána Ježíše jsme byli přivedeni jako ti mnozí synové k jeho slávě. Aby jsme si ji užívali, aby jsme ji znovu měli, aby jsme nežili planě, jak se říká lidově, ano? Opětovné získání Boží slávy by nebylo možné bez toho zásadního. Samozřejmě příchod, smrt a zmrtvých stání Pána Ježíše, bez toho by to nešlo. To je úžasné zjevení Boží slávy. Když sám stvořitel se dává do rukou stvoření a nechá se bičovat, rozumíte, od toho, kdo koho stvořil. To je neskutečné. To je úžasné zjevení Boží slávy, protože on toto dokázal, on se dokázal ponížit až do toho bodu, kdy byla na něj stažena ruka jeho stvoření. Druhou skutečností je to, že nám Ježíš na kříži vydobil, druhou skutečností je to, že to, co nám, teď jsem to řekl špatně, ale ještě jedno, to, co nám Pán Ježíš na kříži vydobil, tak se dnes realizuje v životech věřících skrze Ducha Svatého. To je důležitá věc, který působí Boží silou v nás s následným zjevením Boží slávy a nejenom v nás, v našich životech, že se měníme a že si užíváme spasení, ale i prostě skrze nás. Že někam přijdu, já vždycky se modlím, že když tam, já nechci, abych tam přišel a poškolení jako bezpečák, ale aby ty lidi ucítili, že přišel Boží muž. Aby vnímali prostě tu Boží přítomnost i jako tak. Ale kolikrát se mi stalo, že jsem vnímal, že ti lidi byli pozbuzeni jenom tím, že jsem tam byl já, ne ten druhej. No? Ale nechci se chlubit, to jsou takový, možná jsem to ani neměl říkat, ale takhle se modlím, jako říkám to upřímně. Takže před lety, teď přijde taková závěrečná pasáž, před lety se četl článek od Petra Kamonce, ten jezdí do církve víry, do milosti, do Banské Bystrice, jestli se nepletu, Jaro Kříž, pastor a tak dále, a já beru jejich čas opis Logos, už leta. A on tam byl i vyfocený a skrze jeho, jak si službu se konají divy a zázraky při zhromaždění a podobně, tak on napsal do těch z nebe, popisuje v něm velmi takzvaného velkého vylití Ducha Svatého. Nemyslí se tím nějaké nové letnice. Prosím vás, letnice a vylití Ducha Svatého jsou jedny neopakovatelná historická událost. Tečka. Ovšem pozor, tady jde o letniční zkušenost. A ta letniční zkušenost se v dějinách církve opakuje. A se opakuje. Bylo mnoho vylití, já bych řekl ještě, bylo mnoho mocného vylití Ducha Svatého po celém světě. A vznikly z toho různé aktivity, které to dnes třeba i trvají zase časem, jak by odmřou a zase se objeví nové vylití. Mnozí velikáni víry byli v podstatě dnešním církevním žargonem řečeno charismatici jak řeme. Já se to vůbec nevěděl. Třeba postava evangelisty Moodyho. My máme od Moodyho knížku, kázání a podobně mocný evangelista. Myslím, angličan, jestli se nebyl pro angličan, to je jedno. Teď nevím. Prostě my jsme ho brali jako evangelistu, ale on to byl charismatik, jak řeme. Jo. Ten John Wesley taky. Jo. Teď vám něco řeknu. V
dějinách církve se jedna událost, takzvaná letniční zkušenost, objevila ochranově na území hraběte Zinzendorfa, ochranově česky, kde ten hrabě, prostě když skončila jednota pravská, kulturně přivedla se na Moravu, do oblasti Sudova nad Odrou, Fluneku a podobně, kde přetrvala ještě 100 let, než potom někdy v roce 1721 byla poslední vlna vyhnanství, kdy sedláci a bohatí sedláci museli utíct, protože katolická persekuce byla ohromná, a utekli kam, utekli přes Polsko do toho Ochranova. Ale nebyli tam sami. Bývalá jednota, tam byli luteráni a tam byli ty druzí, no, kalvinisti. A ještě, a teď oni se začali hádat jako koně. Já jsem četl o tom opravdu domluvání knížku, no. A dokonce došlo i na fyzické napadání kvůli víře. My si dávali přes hubu s proměnutím, protože se hádali, víme, kalvinisti, luteráni, nebudu to tam rozvíjet, tam je to trošku jiný. A Bůh se na to už nemohl dívat. A tak 13. srpna v roce 1727 byl dnem mocného vylití Ducha Svatého, který se projevil nadpřirozeným způsobem chování lidí. Biblická hodina začala dopoledne a skončila pozdě večer. Rozumíte? Vyznávali řeky jeden druhému, odpuštili si všechny ty ročky a ty hádky, padali pod Boží mocí, plakali, smáli se a tak dále. Vylití Ducha Svatého na přítomné se projevilo živelně, bez ohledu na společenský bonton. Když začne Duch Svatý jednat, tak jedná nezávisle na našich představách, co může, anebo co nemůže. Wesley se později setkal takhle. V roce 1727 došlo k tomuhle smíření nadpřirozenému a vylití Ducha Svatého. A v roce, to si pamatuju, a to si myslím pamatuju přesně, 1734 už plynulovali tři zaoceánské lodě, těchto bratří mezi Anglií a mezi USA jako Amerikou. A na jedné lodi byl John Wesley. A tam byli ti moravští bratři, protože to, co vzniklo v tom Ochranově, se později vznikla církev v Moravianku, jestli to říkám, to nemůžu říct anglicky. Jo? Tak to je po celém světě, akorát u nás bohužel jako není. Jo? Takže ta moravská církev, ti moravští bratři ho evangelizovali, on tam uvěřil. A nakonec při jeho kázání toho Wesleye se děli věci. Zakladatel metodistů, reprezentovaného u nás evangelickou církví metodistickou, sklízel jednu kritiku za druhou od seriózních církevníků, neboť, cituji, při jeho kázání mnozí leželi na zemi a nemohli vstát. Poprvé se to stalo při jeho kázání, jedna žena padla pod Boží mocí na zem a nevstávala. No Boží přítomnost, zjevení Boží slávy tím, že někdo padne na zem. A proč ne? Proč tomu dávat limity? My si představujeme, že by ta žena se hodila do nějakého záře, padla na zem, pod Boží mocí a nestávala. Mnozí vykřikovali, že Wesley je ďábel. Další se ptali, je to pán Ježíš ještě? Je to satan nebo kdo? Ve smyslu tedy, kdo zatím stojí. Wesley přestal kázat a řekl, nevím, co se děje, ale když se tato žena probere, ten by to způsobil za to skrytý slávu. Po 45 minutách se probrala a první její slova byla chvála Pánu, sláva Bohu. Takže Charlesové byli usvědčeni z toho, že nemají dávat Bohu limity. Později se takové projevy Boží přítomnosti při jeho kázání staly běžnými a stávaly se i při službě jiných božích mužů. A když jsem mluvil o Vykristalech, ty jména nepamatuju už, ale v dějinách církve to bylo. Takže někdo, dokonce i u mluvího se to dělo. Jo, to nám naši otcové ve víře neřekli. Zatajili tajno. I dnes se stávají tyto věci viditelným znamením Boží přítomnosti ke zjevení jeho slávy. Někdo řekne, ještě děkuju za takové zjevení Boží slávy. Jeden, aby se bál přijít do zhromáždění. Rozumíte, jako, může to vyvolat určitě negativní věci, ale v době, kdy nám to takhle vysvětlím, v době, kdy ten člověk leží a odpočívá v Duchu Svatém na zemi třeba sražen Boží mocí, tak s ním Bůh pracuje a dělá to, co by jinak člověk řešil po dlouhou dobu a možná za celý svůj život nevyřešil. To je zkušenost těchto lidí. Já jsem to nezažil až takhle, ale můžu vám říct, proč bych to neřekl, jednou byl u nás v Kunvaldu Ray Young.
ze Santa Katariny z Kanady. A to byl ten sloužil otcovskou láskou po celém světě, byl dokonce v tom největším sboru v Jižní Koreji a byl u toho probuzení na tom prorockém letišti. Jak to bylo vylití moc nemoc, vylití Ducha Svatého. A my jsme tam měli zhromáždění, on tam mluvil o otcovské lásce, pak se za nás modlil a všichni jsme leželi na zemi. Padli jsme pod Boží moci, Franta Keprka, padnul, toho jsem se tma zachytil, bylo tam těžké, že jo, spadnul, Alexi tam vedle těch hlavic neležel, když to pamatujete. Hodinu tam ležel, ty hlavě, hodinu tam ležel. Za prvé na styd, nic se mu nestalo, pak se sebral, musel se takhle pustu a šel domů, já jsem si říkal, že jsem odtý, to bude hruza. Teď to řekne na žilce, tak to bude průšvih. No, ale taky byl. Někdy satan je, já jsem vlastně seděl na fotbale za týden, a tak jsem seděl na fotbale v Pumboru, já tam chodíval, bych tam dělal účast na to, a Franta mi říkal, já už do zhromáždění chodit nebudu. Říkal, že mám tak jaký zjevení Boží slávy, no, teď začaly pochyby, co to vlastně teda bylo. Než se tak zkušit, že to, no, tohle mě řekl, fakt přestal chodit asi chvilku, ale asi za měsíc nebo za dva začal chodit znovu. A víte, co se stalo? Už si nikdy nelehnul do Albertina na psychiatrii. On tam byl pečený, vařený. Paní to přisuzuje novému lékaři a novým lékům. A jsem si říkal, ruku s manželkou, když jsme tam byli na návštěvě, myslím oni, tak jsme si říkali, to je zjevení Boží slávy. A to se zřejmě stalo v té chvíli, kdy byl zražen Boží slávy. Potom už nepřestal chodit jako skála, šel Grunwaldem, jako živoucí reklama, prostě mezi ty blázny v uvozovkách do domu. Takže to jsme zažili, tam docházelo i k tomu, že vycházeli z některých démoní, té akce s tím Roy Jungem, a pak jsme měli vzácnou možnost s ním mluvit. Vládík tam byl, myslím, Balka i Jirča v Petrovičkách, oni tam mají chlupu, Aleš Lamr, ten udělal tu tiráž na tu Biblii, na tu český studijní překlad. Vzpomínali jsme ho, jak to teda vlastně je s těma projevama, a dozvěděli jsme se úžasné věci, takže já to tady samozřejmě říkat teď nebudu, ale ptal jsem si, uvědomil, že to je normální, že prostě se toho nemáme bát, a když přijde něco takového, no, tak to přijde, co mě potom, já tam nechodím po tu zkušenost, ale když přijde ta zkušenost, to přijde, ale něco se děje. Nemusíme vědět, kolikrát co, nikdy můžeme vědět, a už budu končit. Takže dalším krokem ke zjevení Boží slávy je jeho slovo. Tam cituji Efeským Pavlovu kapitolu, aby ji posvětil tedy církev a očistil křtem vody a slovem Božím. Takže prosím vás, jestli chceme prožívat Boží přítomnost, musíme Boha uznat jako nejvyšší duchovní autoritu. Není možné žít proti zjevené Boží vůli v písmu. Já jsem mu dával příspěvek Lence, dneska na Facebooku. Prostě desatero je etický kodex, který platí nejenom pro Židy, ale i pro každého člověka. To je zjevení Boží etické normy. Není to ten zákon, kdy se zabíjeli zvířata, ten zákon může šumil tři fáze. Soudní, rituální a etickou. Jo? Ta soudní a rituální patří Židům, zabíjení zvířata podobně, nebo patřila, ale ta etická, to je zjevení Boží vůle pro všechny. Jestliže nemáme smilnit, tak smilnit nemáme. Jestliže uznávám Boží autoritu, tak nebudu si zložit. Může se stát pochybení, samozřejmě stává se, ale to je věc jiná. Tak jdeme dál a už skončíme závěr. No. Závěr mám poněkud kratší. Vstupujeme do nového roku 2020 s vděčností za projevy Boží přízně v roce minulém, a s nadějí, že nový rok bude slavným rokem. Vstupor. Máme právo na duchovní optimismus. Trošku to zavání těma řečma našich státníků, čtyř, kteří promluvili na konci roku, prezident a předsedové komor a předseda vlády, tak všichni mluvili optimisticky. No, dobře, tak to vypadá trošku tendenčně, ale opravdu my máme právo na duchovní optimismus, protože jsme těmi, kteří byli draze koupeni, kteří mají Pána Ježíše jako svého Pána. Máme veškeré Boží zaopatření a jsem rád, jsme křesťané, kteří stojí na straně vítěze, že si to uvědomujeme a že máme mentalitu vítězů, která se bude čím dál tím víc prohlubovat. To je moje přání a věřím tomu, že každý z nás si z toho něco vezmeme i pro sebe, taková ta touha. Jo? Můžeme ještě víc sloužit po vstupu do Boží slávy, která následovníkům Krista patří. Ta nám byla vybojována, ta nám byla dána. A my máme být nositeli Boží slávy. Vstupujeme do Boží přítomnosti už doma.
Jo? Zhromažďujeme se pak jako církev Boží ke společným chvalám, modlitbám a kázání Božího slova. Modleme se za probuzení v tomto sboru. Já se za to začínám modlit. Aby tady došlo, aby došlo konflikt modlití Ducha Svatého do našich srdcí. Aby se to tady stalo. Teď my můžeme po to toužit. To není výsada Toronto, nebo někde v Jižní Americe, nebo někde v Asii. Můžeme to zažít i my tady, když to zažili v Uchranově, tak to můžeme prožít i my, že kdy na nás Bůh vyleje svého ducha tak mocně, že se projeví jeho sláva zvláštním způsobem. Takže musíme... Boží přítomnost je ve větší síle tam, kde se zhromažďují lidé naplnění Duchem Svatým. To je naprostá pravda. Buďme takovými i v novém roce, to znamená naplňujeme se Duchem Božím. Možná nás povede Bůh do duchových zápasů, které budeme muset podstoupit. Musíme se na ně připravit, nebo dobře připravit a růst ve víře, pak nás ty zápasy nezlomí. S námi je a zůstává Golgotský vítěz, proto je konečné vítězství v duchovní válce o lidské duše na naší straně. Haleluja, na naší straně. My stojíme na skále věku, na straně vítěze. Tak ti, Pane Ježíši, děkujeme za to, že ty jsi na Golgotě zvítězil a že my můžeme mít mentalitu vítězů a my si ji bereme. Vědomě si ji bereme, Duchu Svatý naplňá z této chvíli tou Boží přítomností, tou Boží mocí, aby byla zjevena Bože tvoje sláva v našich životech, v našich tělích, v našich rodinách, ale i venku, když se budeš ty vylévat zase z nás na ty lidi, aby oni aby byli zasaženi Boží lásku, aby zatoužili žít jinak, než život posávat. A my to kolikrát neumíme, kolikrát do toho jdeme rozumem, ale my chceme být tebou vedení, aby jsme to zvládli podle tebe a ne podle nás. Tak nás vyučuj, Bože, vyučuj nás, děkujeme ti za všechny nás lidi, té Boží moci, za všechny vyslyšené modlitby víry, které jsme prožili v minulém roce. Za to ti patří sláva a věříme, že bude pokračovat a že z nás budeš mít radost.